Co si proved? Co si proved? Oni, to je nedorozumění. Oni si mysleli, že jsem kradl, ale já jsem pořád objímal svého dobrého přítele. On si myslel, že jsem uhrabu v kapsách, ale to nebyla pravda. Je to kampaň, je to vykonstruované na mě všecko. On totiž ani kapsy neměl.